No, takže ahoj, vítejte. Já nevím, prostě, jakože tam je to světlo, jakože, já vím, že tam jako vadí a to bude takhle. No, prostě ahoj, vítejte u tohoto videa. Toto video je, jakoby, jak nakreslit nějakého pečopa. Prostě já jsem teda kreslila tuhletu kočičku, takovouhle. Kočičku jsem kreslila. Ještě ji teda musím zbarvit vevnitř, taková očička. Pak jsem kreslila tuhletu opičku. Takovouhle opičku. Takovouhle, no prostě takového motýlka, nevím, co to je. A pak ještě takovýhle dva koníky. Jsou teda úplně stejný. Takže asi tak. Teda jsem prvně nakreslila tohle koníka, tam toho druhého jsem pokreslila prostě. A já si tohohle koníka prostě pokusím nakreslit. A budeme teda potřebovat jakoby nějakou tušku, já se na nějakou podívám. Já mám svůj šuplík úplně plný tušek, ale no. Asi si vezmu jedničku nebo dvojku nebo trojku, takže já si vezmu takovouhle. Je to trojka. Potom nějaký ten papír. A to koníka si dám takhle na telefon prostě. A když to dám už takhle, jako byste nějak viděli. Tak se na to budete vidět. Nechci neví. Takže jdeme kreslit koníka. Prostě. Já to neudělám zase jako vždycky. Takže prvně si uděláme takovouhle. No, to není vidět k sekru. Bude to sice proublikat, protože už mám tu baterii prostě slabou. No prostě pačárka tam je. Uděláme něco takového. Nepodobá se to tomu moc. Já hlavně, že něco. To vidět furt. Omlouvám se za ten bordel, co mám tady také na stole, ale to moc nepodobá. Trošku pomoju. Tak nějak takhle. Pak to prostě vygumovat. Prostě když tak. Já prostě neumím taky kreslit moc. To není to moc vidět, no. To je škoda. To potřebovalo být někde vejš. Ahoj. Tak prostě já vám to budu asi ukazovat prostě zatím. Musí to být hezky.
Tam je tady někde zhruba tady. Tohle. Jazyček nebo něco takového. Prostě. Takže takhle. Já to pak odtáhnu teda lihovkou. Asi. Takže takhle nějak to vypadá. Teď uděláme z té pusy tady odsud prostě. Teď to asi nevidíte. No, asi určitě. Teď to nevidíte asi. Pojedeme takhle nahoru. A tady někde tady. Děláme. Pak to prostě probumuju, no. Děláme tohle. Pak kousek uvedeme. Uděláme ouško. Musím to prostě pak nějak dokázat. No. Potom uděláme tohle, to pak takhle spojíme. A potom pojedeme takhle. Zatím se to nějak extra nevede. No, jako ujde to, no. Tady zase dáme tam. Takže zatím to je nějaký takovýhle. Nějak takhle to zatím vypadá ta naše hlava. No, asi tak nějak prostě. Pak uděláme to tělo. Prostě tady je ta pusa a tady je ta hříva. Někde tady. Uděláme takovou dost a teď kopítko. Takže takhle jsme udělali kopítko. Nevím, jestli to vidíte, vy to vidíte zrcadlově. Takže takhle, no. Pak uděláme takovýhle oblouček. A takhle rovně. Nějak třeba sem. Asi sem, tak nějak. A děláme takhle. Pojedeme nahoru. Teda jsou hrozně tlustý ty nohy. Co mi to? Nevím, no, takže takhle. Zatím to teda vypadá příšerně. Radši to ani vidět nechtějte. Zatím to vypadá hrozně. Jak se na to dívám. Vidíte to kopítko? No, vidíte asi. Takový rozchličky. Asi někde takhle. Já fakt nevím kreslit. Poprvé se mi to povede. A po druhý už prostě ne. No nějak takhle. A to se mi zdá hrozně hubený.
Nevím proč, prostě já musím jít úplně všechno, musím jít do kanály, že jo? Jakože... To všechno stavím. Já tady mám teda takhle 4 gumy. A z toho používám tohle, protože to je nejlepší. Moc to teda nevidíte, jak tak na to koukám. To je každý jiný. Nekumuluje to. Tohle je taková obgumovaná. No, bude mít ty kopítka trošku divný, no. A další uděláme takhle. Takhle. No a takhle. Jo, asi nějak tak. A vrhneme se na to oko. To jsme nedodělali. To si uděláme oválek. To asi nevím, no, válek prostě. Když takhle jako si ho můžete prostě nějak vylepšit. Počkejte, prosím. Tak já jsem si teda udělala za kamerou oko. A teď si prostě dáme ten. A takhle v půlce toho. Já vím, že toho moc nevidíte. Uděláme si prostě tohleto takovou čárku. Já se na to tak dívám, tak to dělám úplně blbě. Prostě uděláte čárku takhle. Jo, nějak takhle jakoby. A pak ještě takhle. Konec, ale úplně na to netlačte, aby to šlo vygumovat. No, takže ještě řasy a bude to celý. Uděláme už jenom ty řasy, jak jsem říkala. No, uděláme trošku větší. Můžu klidně přesahovat. A teda ten koník... Jo, on ještě nemá ocas. Úplně blbá. Já bych koníkovi zapomněl udělat ocásek. A ten uděláme takhle. No a ten koník vypadá asi nějak takhle. Já to ukážu spíš takhle. Takhle nějak vypadá ten koník, kterýho jsem dělala teda teď s váma. Takže takhle. A tohle je teda první díl a v druhém dílu, v druhém dílu to budu obtahovat a vybarvovat. Jo, tak já se s vámi loučím. Ježiš, já jsem se vlekla. Jo a takže teda ahoj.